Vidíte u part 2 event na koníky, takže tak. Teď to je taky moc hezký. Možná, že tady ten se mi líbí o hodně víc než ten předešlý, takže se si ho navíc budu víc tady toho. Že tady ten je hezčí, podle mě prostě. Ano, a tady ten je ještě hezčí. Takže tak. Na postavu je to moc krásný. To je pravda, teď to je moc hezký setík. To bude na nový rock festival set, který je úplně boží. Teď to se mi strašně neuvěřitelně líbí, ale já si myslím, že teď to bude přímo za ty start coiny, který já nemám. A možná, že si budu kupovat možná jenom podsedlovku, pokud teda jako budu mít na to. Já dám teda tady to, protože tady to se mi líbí o hodně víc než tady to. Ano, tady to je moc nádherný. Ohlávky jsou taky úplně boží. Tady to se mi třeba moc nelíbí, jo? To jako... To řeknu na rovinu, mně se nelíbí šaty prostě. Pokud to máte jezdit, to je jako na nějaký festival dobře, ale šaty se mi vůbec nelíbí. Tak z Elzy a Anne jako. A ty ten cítík je moc nádherný. Ty ten se mi i líbí. Jako fakt, ty cítíky jsou velmi povedený a strašně hezký. A tady mám vlastně 6 tradeů, můžete to koupit. Black Friday na answer.cz. Stovky módních značek se slevou až 70% a k tomu dalších 10% v naší aplikaci. Vybírejte na answer.cz. Já se omlouvám za reklamu. Ježíš a dost. Tak. Přijdu zase nový závůdky. A tady už má toho koně prostě. Kterýho bych chtěla, já nevím prostě. Jestli třeba přijde jakože i s tou vesničkou, jako toho prvního. Ano, a teď to je přímo ten kůň, který jsem prostě fakt jakože chtěla. Jo. Takže tak. Ne, kterýho si vůbec jakoby ty koně šetřit. Takže. Tady máme lampionky. Tučňáčky, juj, ty jsou roztomilý. Hlazení kráv v hradě. Ano, kozy. Máme zase zpátky kozy. Já jsem je minulý rok nedělala, a já nevím vůbec, kde jsou. Ty kozy a takhle, kde se vyskytujou. Co to je? Isko, aha. To byl asi nějaký jako quest. Podle mě. Oho! Winter je ty. Ano, to, že to bude si tím questy budou super. Za ty questy už bych mohla mít třeba jeden ten set, ne jako. Ano, liška. Vypadá hezky. Je
třeba člověk, který hraje třeba 24/7 sesko, jo? Já kdybych netočila teď to video, tak hraju sesko. Což jsem hrála, protože jsem si šla jenom na chvilku odběhnout si natočit to video. Takže to máte takhle. Doprve by mě zajímalo, jestli třeba jakože pokud teď ty všechny ty věci, co jsme právě takovou viděli, jestli budou za ty tokeny, tak jestli se třeba půjdou dát koupit nejen za třeba nějakou, jakože třeba se ten quest, že budou třeba za míň, nebo tak prostě, že budou, nevím. Ale máme se teda na co hodně těšit a já doufám, že už někdy brzo přijdou ty koníci, protože už je strašně moc chci. Tak já se s váma loučím a zatím ahoj.